Vážení spoluobčané, milí přátelé, vítejte u dalšího dílu vysílání Zeptejte se na radnici. I dnes velmi rád odpovím na vaše dotazy, kterých přišla opět velká spousta. Děkuji vám za to. Rovnou začneme. Vážený pane starosto, obracím se na vás s dotazem, zdali je možné prořezat stromy, případně jeden pokácet na ulici Ivana Olbrachta číslo popisné 7. Bydlíme na této ulici v prvním patře a strom nám bere světlo do obývacího pokoje a tu je už začíná zasahovat i do okna. Tak zde jsem to nechal prověřit, tuto záležitost, a co se týče okrasné jabloně, tak dojde k redukci koruny, to bude v průběhu měsíce srpna. A co se týče ostatních, ty stromy posoudíme, zda je vhodné je redukovat, především u těch jehličnanů. A samozřejmě tohle všechno je potřeba ještě skonzultovat s ostatními obyvateli domu, to znamená s SVJ, Sdružením vlastníků jednotek, abychom předešli případným stížnostem ostatních obyvatel domu. Zkrátka, ne všichni mají pocit, že je strom potřeba prořezat a musíme ty věci provádět tak, aby to bylo ku prospěchu jak té zeleně, tak samozřejmě lidí zde bydlících. Takže tuto záležitost prověříme. Další dotaz. Pane starosto, některé semafory v rámci města jsou natolik špinavé, že když svítí sluníčko, není vidět, jestli svítí červená nebo zelená. Děkuji za tento dotaz. Necháme semafory vyčistit skutečně, je-li odpolední slunce trošku níž a ono bude čím dál více níže, tak může se stát, že někdy je obtížné rozpoznat, proto dojde k přečištění těch semaforů, tak aby ta světla byla jasně viditelná do dály. Další dotaz. Chtěla jsem upozornit na stav některých schodů v Třebíči. Včera jsem šla po dlouhé době po schodech vedle úřadu práce a jsou zarostlé trávou, některé rozbité a všude se válí bahno, staré listí a odpadky. Vedou do krásného parku, tak si myslím, že by zasloužili svoji pozornost. Stejně tak schody vedoucí k reliefu Miroslava Tyrše, ty jsou také neudržované. Další schody, respektive zábradlí, by zasloužilo natřít v Libušíně údolí, v místě, kde se přechází z ulice na Potoce přes silnici doktora Antonína Hobzy ke Kanciborku. Tak co se týče schodů vedle úřadu práce, dojde k jejich vyčištění a opravě tam, kde jsou poškozené. Stejně tak, co se týče schodů vedoucích k reliefu Miroslava Tyrše. A do konce srpna letošního roku bude natřeno i, nebo přebroušeno a natřeno to zmíněné zábradlí v Libušině údolí, tak jak zde bylo popisováno. Takže prověřili jsme to a pustíme se do postupné opravy. Další dotaz. Je léto, vedro a u septiku je pítko, ale bez vody. Proč je mimo provoz? Tak tady bude rychlá reakce, došlo tam k havárii systému napájení, takže pítko bylo dočasně mimo provoz, teď už i nadále je funkční a funkční bude. Děkujeme za to upozornění. Před pár lety jsem zakoupil v turistickém informačním centru pucle město Třebíč. Uvažujete po opravě náměstí o vydání nového pucle? Ano, uvažujeme. Myslím si, že i spousta fotografií bude třeba přefotit právě v souvislosti s novým náměstím. Počítá se s tím, že se budou čistit kontejnery na odpad v Třebíči? Ano, chystáme velké čištění všech kontejnerů na tříděný odpad. Mělo by se rozběhnout koncem letošního roku, ale z větší části v první polovině příštího roku dojde k tomu vyčištění těch kontejnerů, tak aby opět vypadaly i esteticky hezky. Na ulici Sušilova jsou větve stromů, lípy až na kontejnery na tříděný odpad. Bylo by třeba je prořezat a žluté kontejnery zbavit špíny. Jsem si vědom, že zeleň je potřeba, ale také keře na ulici Pražská zasahují do třetiny chodníků. Co se týče čištění kontejnerů, o tom jsem již mluvil, to proběhne a prořezání větví, nechám to prověřit. To prořezání samozřejmě závisí na stavu těch jednotlivých stromů, ale i na frekvenci pohybu chodců a podobně. Nechceme se zeleně zbavovat za každou cenu, i když z hlediska bezpečnosti samozřejmě prořez je nutný a pravidelně ji provádíme.
Asi nejsem první ani poslední, kdo si stěžuje na nedodržování nočního klidu ve městě. Mám na vás velkou prosbu. Mohl byste zařídit, aby pravidelně každý den kolem půlnoci přijela hlídka městské policie k restauraci Za rybníkem na ulici Okružní? I když mají otvírací dobu do 23 hodin, tak zde sedí skupinky lidí, které hlučí na celé sídliště a někdy si dokonce nahlas pouští hudbu, a to klidně i přes půlnoc. V noci se jich hovory strašně moc ozývají. Děkuji za tento dotaz. Předám řešení městské policii, která se těmto věcem věnuje, a samozřejmě v závislosti na své aktuální činnosti zvýší monitoring právě této oblasti, ale nemůžu zaručit, že by zde každý den v 11 hodin byla k dispozici. Dodržování nočního klidu je citlivá záležitost a pro nás velmi důležitá, my se ji snažíme hlídat. Na druhou stranu je potřeba říct, že v momentě, kdy po 10. hodině večerní je na ulici skupina lidí, kteří se pouze baví, říkám v úzovkách pouze baví, tak díky tomu, jak je klid, tak jenom ten hovor sám o sobě působí velmi rušivě, ale není možno to kvalifikovat jako rušení nočního klidu jako takové. Nicméně zaměříme se na tuto oblast a městská policie to bude monitorovat. Po přečtení zpravodaje číslo 7, respektive 8, jsem se rozhodla přispět s informací k rušení veřejného pořádku a klidu. Zhoršující situace se netýká pouze centra města, ale dokonce i ve čtvrti Horké Domky jsou pronajímány soukromé nemovitosti problémovým romským občanům. Ti obtěžují čím dál častěji celý vnitrobok rodinných domů na ulici Rígrova. Prosím o prověření tohoto podnětu. Děkuji za tento podnět. Jsem osobně kontaktoval majitele nemovitosti, aby své nájemníky upozornili na to, že toto chování zkrátka do obytné čtvrti nepatří a nám se nelíbí. Majitel nemovitosti slíbil, že nájemníkům toto vyřídí a bude dbát na to, aby se to neopakovalo. Uvidíme. V souvislosti s tímto musím říct, že jsme se jako město rozhodli konkrétně zasáhnout na ulici Soukenická, kde jsou velké problémy, především ve večerních hodinách. A sice nebudeme obnovovat a prodlužovat smlouvy stávajícím nájemníkům, tuto nemovitost celou zrekonstruujeme a budeme ji pronajímat na startovací byty. Ten proces byl započat a měl by běžet do jara příštího roku, kdy končí poslední nájemní smlouvy. Stejným způsobem budeme postupovat u problémových nájemníků i na ulici, nebo respektive na Žerotínově náměstí, kde jsou také nájemníci, kteří neví, co je to slušné chování a obtěžování ostatních, a dále i na ulici Bezručova. Zkrátka nájemníci, kteří neví, jak se mají chovat, obtěžují ostatní, mají dluhy a nejsou zvyklí se chovat ohleduplně vůči svému okolí, tak jim město Třebíč nebude prodlužovat nájemní smlouvy. A poslední dotaz. Dobrý den. Na všech zastávkách mimo Točen jsou čekárny z obou stran. Bude nějaká vybudována i proti hotelu Atom u parkoviště? Tak tady nemám dobrou zprávu. Bohužel nebude, protože na ní tam zkrátka není fyzické místo. Jde o to, že pokud bychom tam tu čekárnu chtěli vybudovat, tak bychom museli zasáhnout do toho parkoviště a ubrat několik parkovacích míst, což si myslím, že zrovna u tohoto parkoviště by nebylo příliš vhodné. Tolik dnešní vaše dotazy a moje odpovědi. Děkuji vám ještě jednou za to, že je posíláte a že vás zajímá to, jak vypadá náš život v Třebíči a máte chuť přispívat k tomu, aby byl lepší. Děkuji vám pěkně, přeji vám krásné léto, užívejte dovolenou a mějte úsměv na rtu. Hezký den.